Ahoj kačeři, já vás vítám u našeho nového YouTube videa a protože dnešní videjko nebude z žádného takového toho většího bloku, ať už co se týče pro geocachingový začátečníky nebo o typech cachí, bude takový všeobecný pro všechny, tak tohleto video potom najdete u nás v playlistech, u nás na YouTube kanálu pod označením ostatní návody. V tomhletom playlistu najdete i tohleto video, kdybyste ho hledali. A teď pojďme na to, co si vlastně chceme ukázat. Na internetu existuje spousta návodů, jak si tady do té mapy na geocaching.com vložit nějaký mapy, které pro vás budou příjemnější, na které jste zvyklí. Třeba turistickou mapu. Jo, asi sami uznáte, že tohle zobrazení nic extra není. A já tady teďko nebudu ukazovat nic nového, jenom prostě ty psané texty neobsahujou dost často takový ty drobné niance, na který si potom člověk musí přijít sám, a já vám je tady ukážu takhle pěkně ve videu, abyste se na to třeba mohli zpětně podívat a nemuseli někde lovit nějaký návody a složitě se tím prokousávat. Takže nebudu říkat nic nového, ale určitě se vám to v budoucnu bude hodit a když to budete potřebovat, u nás to video najdete. Tak, pojďme na to. První, co budeme potřebovat, že si najedeme na stránku rozšíření pro prohlížeč. To je bezpodmínečně nutná věc, kterou budeme potřebovat v jakýmkoliv prohlížeči, který používáte. Tady nahoře teďko ta adresa tampermonkey.net je přesně ta adresa, na kterou my se teďko podíváme. Nebojte se, veškerý ty odkazy budete mít i dole pod videem. Kdybych tam náhodou nějaký odkaz neprotlačil, tak se nebojte, dám to tam třeba formou nějakého textáku, který si potom stáhnete, nebo vás odkážu na nějaký stránky, kde ty odkazy najdete líp. Speciálně potom mluvím odkazy na ty mapy, které tam budeme přidávat. Ale toho se teď neděste, není to vůbec složitý. Tak, najeli jsme si na tyhle ty stránky toho rozšíření tampermonkey.net. Tady máme nějaký záložky nahoře. Zvolíte si tu záložku podle toho prohlížeče, který používáte. Chrome, Microsoft Edge, Safari, Firefox, Opera a tak dál. Já, protože používám Chrome, tak si to ukážeme na tom Chromu. Tak a ještě před chvíličkou tady bylo takový šedivý instalováno, teď už tam vidíte, že si to mám, že si to můžu stáhnout. Bylo to proto, že já jsem to měl nainstalovaný, takže ten efekt by nebyl asi úplně takovej. Já vám to chci ukázat do detailu. Takže jsem si to u sebe odinstaloval a teď vám to ukážu znova ještě jednou tady s tou zelenou ikonou ke stažení. Tak máme tady dvě ty rozšíření, jedno je beta. Doporučuji betu nainstalovat, to je zkušební verze. Instalovat tady tu černou, stable, což signalizuje, že je to stabilní, odzkoušená verze. Takže tuhletu, když bych se podíval třeba na Firefox, taky dvě verze, beta a ta stabilní černá. Tak, vrátíme se na Chrome, protože používám Chrome. Stáhnu si tady tu stabilní verzi, dám stáhnout. Ona mi to hodí na ten obchod, internetový obchod Chrome, což je logický, funguje to jako odkaz. Neděste se tady nějaký šílených znaků, dejte přidat do Chromu a přidat rozšíření. Tak, ono se vám to tam přidá, tady vidíte, že něco vyskočilo, že se to přidalo, hned to zase zmizelo, ale vyskočila nám tady taková stránka o tom, co se tam dělo. Tak, to je důležitý, nebo pro informaci vaší je to důležitý, můžete si to zkusit proklikat. A teďko jedna jako zásadní věc, já tohle to zavřu, protože my to nebudeme potřebovat, zavřu i ten obchod. Nebudeme potřebovat už ani tuhletu stránku o toho Tampermonkey, takže to zavřu. Zavřu taky a já bych byl rád, aby se mi tady ukazovala ta ikonka toho Tampermonkey. Jak to udělat? Kliknete tady na tohleto rozšíření, na takový ten puzzle, pokud se vám tam, a zvolíte si tady to, co chcete, aby tam bylo stále připnutý přes ten připínáček. Tak, zaškrtnete připínáček, vidíte, že je modře prosvícený, zavřete a tohle to je přesně ono. Teď, když na to kliknete,
tak tady máte, že je povolený, neběží tam momentálně žádný skript, protože tam žádný ten skript nemáme nainstalovaný, teprve ho tam budeme dávat, získat nový skripty, bla bla bla, řídící panel. Řídící panel zajímavý, nic tady teďko není. Jo, zase zavřu to okno toho prohlížeče a to, co budeme potřebovat, je nainstalovat si tady do toho rozšíření ten skript, který nám tam potom bude spouštět ty mapy. Teď si do toho rozšíření budeme muset nainstalovat skript. Ten skript najdeme na téhletý adrese. Nebojte, zase bude odkaz dole pod videem. Je to tenhle ten skript a instaluje se tady přes to modrý tlačítko. Dáte install a instalovat. Ten skript je teďko nainstalovaný a jak vy si ověříte, že je nainstalovaný, já zase to okno zavřu, tady kliknete na ten, na tu ikonku toho TemperMonkey, dáte řídící panel a vidíte, že ten skript tam je. Je tady na jakých stránkách se bude pouštět a nějaký další informace. Samozřejmě můžete si projít i tohle, podívat se, co to všechno znamená. Pro nás důležitá věc, že ten skript je teďko povolený, že je funkční a že nám bude fungovat. Zavřu si to, protože to zase nepotřebuju, vrátím se na tu mapu. A teď důležitá věc. Ve spoustě těch návodů máte, že si máte přepnout mapy na, mám pocit, že leaflet je tam ten nápis a je to tady někde vlevo dole. Ale tady nic takovýho není, že? Ten důvod je jednoduchý a dá se z toho naprosto jednoduše vybruslit. Kliknete tady na to procházet kešky. A ono se to vlastně celý změní. Byste se chtěli potom vrátit zase zpátky, tak kliknete na hledat kešky a ono se to vrátí na ten vzhled, co tam bylo předtím. Teď vidíme nějaký starší zobrazení a máme tady nastavení map. Když se překliknete přesně tady na to, tady, vybrat, bylo by tu vybrat, já to mám používáno, protože to mám vybrané, abych to překliknul, aby to teda bylo hezky vidět. Tak, vyberete tenhle ten, vybrat. A už tady dole, vlevo dole, máme nastavení toho spuštěného skriptu, který tam předtím na té obrazovce nebyl. A tady to, co teďko tady u mě není vidět, protože je to nějaký bílý na šedivém podkladu, je nastavení toho skriptu. A tady už vidíte, že já tam těch map mám spoustu. Vy byste je tam neviděli. Vy byste si je tam chtěli přidat. A šli byste sem do toho Manage Maps a budete potřebovat něco takovýhleho. Takovýhle seznam. Nebojte, zase bude odkaz dole pod videem. A vy tam ten seznam potřebujete skopírovat. Včetně těch hranatých závorek na začátku a na konci. Bez těch to fungovat nebude. Kliknete si tady na ten maličkatej řádek a vložíte tam tohleto všechno, co tam chcete nakopírovat a dáte přidat. No, mně se to teďko asi zduplikovalo, pravděpodobně, když možná, že ne. A dáte uložit. To je taky podstatný. A v tuhletu chvíli, když si rozjedete tyhlety mapy tady vpravo, tak už tam máte hafo těch map, máte tam třeba turistickou, tradá, a už to vypadá úplně jinak. Je to fakt příjemnější, že jo. A dá se s tím nějak rozumně pracovat. Tak, já teď půjdu se pokusit sestříhat tohleto video do nějakého rozumného rozumného videa, aby to šlo odprezentovat, protože jsem se tam na spoustě míst zaseknul, tak aby to dávalo smysl. Kdyby jste si chtěli dole pod videem sdílet odkazy třeba na nějaký další mapy, jak je tam vložit, klidně to tam sázejte, nebojte se toho. Odkazy třeba i na weby, kde ty návody jsou v psané formě, klidně to tam taky hoďte samozřejmě dolů do komentářů. A to je vlastně pro dnešek asi tak všechno.
jenom zopakuju, že to najdete v sekci ostatní návody. Tohleto video pro vás dělal Tomíček z blogu, z nekomerčního blogu www.zašipkou.xyz. No a já vám přeju lovu zdar a ať se vám v těch mapách dobře maká. Ahoj, čau.